Krysy a zase jenom krysy. Tahle ta hra není o ničem jiným než o krysách. Dalo by se tomu říct simulátor krmení a uhýbání krys. Hej. Já myslím, že to je dokonale trefné. No nic, každopádně já vás zdravím u našeho dalšího partu ze hry A Plague Tale Innocent. A myslím si, že nemá cenu to nějak zbytečně okecávat a jdeme se podívat, co je za těmi dveřmi. Tak co? Jo. Le seigneur Nicolas continue la recherche. Dans ce cas, pour trouver le livre, nous allons devoir nous en remettre à un fils de forgeron. C'est toi qui as conçu cette porte avec ton père. À présent, tu vas l'ouvrir pour nous. Si on l'a construite, c'était justement pour qu'elle reste fermée à des ordures comme vous. Je suis le grand inquisiteur Vitalis Bénéfant. Tu n'imagines pas ce que j'ai dû endurer. Vois ce que je m'inflige pour vous. Vite, l'épisanguis. Comment t'appelles-tu, mon garçon? Roderick. Je ne veux pas que Roderick succombe avant d'avoir ouvert cette porte. Ne commettez pas la même erreur qu'avec son père. Emmenez-le. Tak já si myslím, že Amisha tady uděláme určitě osvobozovací misi. Ale jinak koukám, to je, že na středověk měli docela vymakanou transfuzi, ačkoliv jako nemuseli ho vysát úplně až do mrtě, jako popravdě. No jo, to normálně, inkvizitoři to jsou, jak to tak vypadá, jedni velký saristi, ty nezajímá nic jiného než zabíjení. No, si musí dokazovat, jak jsou strašně velký borci. No, zachraňme Rodrika. Tak dlouho, jak to dovolí jeho víra, jo? Nebo spíš, dokud nedojdou poddaní, co? Jak tak koukám. Chceš ho klepnout po držce? Jo, ona ho může klepnout po držce. Čím jí majznu? No já jsem nevěděl, že jsou tam dva, tak to jsem zase dobře pokonil, no ale to já umím moc dobře. Si myslím, že asi bude stačit jenom proplížit, no, tady v této části. Možná asi ani jinak nepůjde. Takhle hezky. No, zní až moc jednoduše, když to tak vezmu na jednu stranu. A, hele. Prádlo. Dobře, to je nějaké snadné. Avec le livre et le gamin de runes, Vitalis accomplira la conjuration. Alors nous serons sauvés du fléau. Ad ignem. Ad lucem.
Já ten dobře napancerovaný. Tu sais, mon ami et moi, avant on s'occupait des hérétiques au bastion. On en a fait parler des braves. Tous les gaillards les crois-moi une fois qu'on aura taillé assez gros. Tu chialeras comme tous les autres. Ah, j'ai hâte. A Mišo, proč děláš moonwalk? A Mišo, co to bylo? Co blbne, žolka? Všimne si mě? Tyhle, on si fakt všimne. Si fakt všimne, tyhle, to je jenom protože já jsem chtěl, jo. Lutík. Jenom protože já jsem chtěl lutík. Nepřelezeš a Mišo, neříkej mi to ani. Ne. Víš hovno, kamaráde, víš hovno! Ne! Jo, na ženskou si dovolíš, veď, Borče? Na ženskou si dovolíš. Tohle je tvoje lesklé pancířované zbroj. Oh, bien dit. Avance! Tu sais, mon ami et moi, avant on s'occupait des hérétiques. Jo, on prostě, já když procházím tady takhle, tak on ví. Bon. Hele, tady je. Lutíček. Malinký, ale já tady nemám jakoby o čem nějak... O co ho poklepat, ne? Jakože ho zblbnout něčím. Pic. Třeba ty kamínky, ne? Teď už je to most powerful weapon in this game. Teď už prostě jako kamaráde máš malou šanci, jako já vím, že takhle bych to asi rád neměl, ale hej, líbilo se mi to a kurva. Tady máme něco, jo, takhle sůl, či co, já nevím, co to je, já myslím, že to je sůl. Jo, ono je to stejně ve finále, asi úplně jedno. Moje záchranná akce, pomalu jich je míň a míň. Ale ty vole, jakože ho neslyšeli borci. Ten tam zavřeští, jako co to je, kdo to udělal? A jako oni nic, jo, oni nedávají mrt. No. Nemám to uspávadlo, ne? By možná mohlo pomoci. Jo. A teď přijde řada na větu. Kdo by nechtěl zmrzačit? Teda, kdo by nechtěl zabít? Kdo by chtěl jenom zmrzačit nebo vážně zranit? Dobře to otočil do ní. O mě víš, jo, najednou. Kdo by nechtěl zabít, kdo by chtěl jenom zmrzačit nebo vážně zranit. To tyhle to bylo tak. Les autres gardes ont dû entendre. C'est quoi cette porte? Une commande spéciale, le chef-d'œuvre de mon père. Et tu sais comment l'ouvrir? Parce que ça nous aiderait. Hey, vous là-bas. Garde! Ça nous aiderait beaucoup même. Ça va prendre un peu de temps. Vas-y. Je les retiens. Hovno, dyť. Une armure lourde. Ah, il doit y avoir un moyen. Prdele už. J'ai pas quitté. Mais merci. On doit partir. Les autres gardes ont dû entendre. C'est quoi cette porte? Une commande spéciale. Ona už to hodila do prčic. Tu sais comment l'ouvrir? Parce que ça nous aiderait. Ça nous aiderait beaucoup même. Ça va prendre un peu de temps. Vas-y, je les retiens. Já jsou pěkný ty dveře. A on běží další! Já se budu soustředit na to. Já se budu soustředit fakt jenom na to. Já jsem chtěl koukat, jak on je otvírá, ty dveře si člověk ani neužije do prčic. Tak, po třetí a naposled.
po třetí a naposled, děcka. Když se aspoň si mohli pořádně všimnout, jak ho tam teďka zrubal. Je pas qui t'es, mais merci. On doit partir. Les autres gardes ont dû entendre. C'est quoi cette porte? Dobré, ale začni to už to otvírat, kamaráde. Tu sais comment l'ouvrir? Parce que ça nous aiderait. Hey, vous là-bas! Garde! Ça nous aiderait beaucoup même. Ça va prendre un peu de temps. Vas-y. Le první. A druhý. Mais il continue d'arriver et on a comme un début d'incendie. J'y suis presque. Třetí, o, ty vole, jsem si klíp, jak oni se proletějí. Jo, tak běžíme. Ty vole, do prda, nezdržuj mě a běž, Rudolfe, nebo jak se jmenoval, Randolf. Randolf Hitler určitě. Reference na jmenuji se Earl přeci. A dělej, no prostě běž. Sakra, co to je za kopku, proč se chtějí dostat? Víš, že potřebuješ tu knížku? Že potřebuješ tu knížku, holka? Tady asi nebude nějaký lutík pěknej, co? Co to je za kopku? Ça va suffire, tu crois? On n'a pas le choix. Bon, on est dans les sous-sols. C'est déjà ça. A proč bych otvíral, jako? Rodrigue, j'ai besoin du livre. Qu'est-ce que vous avez tous avec ce foutu livre? Il peut sauver mon petit frère, je t'en prie. Je sais pas où il est. La seule chose que je sais, c'est qu'ils ont torturé mon père à mort pour le trouver, et que je les buterai pour ça. Ils ont tué mes parents aussi. À deux, on peut s'en sortir. D'accord. Et pour le livre? Ça, tu vas voir. C'est pas ça qui manque ici. No, tak máme aspoň něco společného, že jo? Takový běžný, normální den. No, tak takhle, jak si tady společně, že ten tomu zabili toho. Tak, zase, to už mi zase trošku připomíná Infinity War. Když se Thor se Star-Lordem tak trošku, nebo skvělém, chcete-li. Sous la bibliothèque. C'est des livres interdits. C'est pour ça qu'on a bâti la porte. Alors, le sanguinis itinéra doit forcément être ici. Je sais juste qu'il a une couverture. Regarde, là-haut. Des roses. Ça doit être lui. Je dois monter. No jo. Budeš mu se vylezeš, to? J'ai besoin de quelque chose pour me hisser. No, jako on tě nemůže vysadit, nebo... Ale tohle to nevytáhne, ne? No, já jsem si říkal, že to ani nevytáhne. Nějaký zvláštní znak? Nic? Tady nebude nějaký takhle high-tech mechanism? Tak to vytáhnu, no. Ça marche. Intéressant. Les étagères forment une coursive. Ton chemin jusqu'au livre. Facile. Já nevím, jestli to musím vytáhnout úplně až tak na doraz. Drž to. Já bych byl fakt šťastný. Il faut que je fasse contrepoids. Je reste ici. Dis-moi quel levier tu veux que j'active. D'accord. Rodrik? D'accord. Měl tady to otvírat tohle. Arrête. Ça roule. Rodrik? To bude otvírat tohle. Jo, tady se takhle blbě točí, jo. Já budu se rychle přeběhnout a on mě zase schodí zpátky. Je dobré, Rodrigo. Tohle mi po těle udělat. Jo, díky, kamaráde. T'avais dit que tu ferais contrepoids. J'ai fait contrepoids, ça a lâché. Bon, va falloir être très prudent. No, jakožto kovář by si měl mít nějakou pořádnou páru. Hele, tam je nějaká cesta, schválně se tam. Uděláme čumindu. Jestli tam není nějaké krásné luťando. No, hell yeah. No jo, něco tady je. No jo, paráda. Paráda. Tam je cesta na tu knihu a ta je rozjebnutá, to vypadá. To už jsme teďka v půlce videa, to ne. Au fait, je m'appelle Amicia. Et toi, c'est Rodrigue, c'est ça? T'en sais des choses, Amicia. Qui vous a engagé pour la porte? Des
des sortes de moines. Pas bavard. Mon père a fait les plans, c'était un maître. Moi, j'étais un simple apprenti. Des sortes de moines qui veillent sur le Sanguinis Itinera. To bylo k čemu? Bože, teďka tak trochu nechytám. To se teďka tak trošku nechytám. K čemu to jakože mělo být, ale ok. Hele, Roderiku, šup. Šup, tahej. Ajaj. Jako je to jednoduchý puzzlík, ale... No to je že už taky jdeš. Můžeš pustit kamaráde? Můžeš pustit, říkám. Tak, dobré. A jsme za více jak půlkou, paráda. A my se do té doby dostaneme, si myslím. Rodrik? Já si myslím, že ty tady hnedka budou, hele. Roderick bude asi hnedka i na ráně, to tak vypadá. Dobrý kamaráde, pouští. Ne reste pas là. Aha. Možná právě proto potřebuju tamto. Možná právě proto. Co se jsem schazoval? Tak drž, Roderiku, drž. Já jsem si schodil další vozejk. A jo. Za co? Où j'ai pas été là pour lui. Ouais. De ce niveau-là. Enfin, t'auras du mal à ramener le livre avec un bras en moins. Jo, stačí to takhle ponést. Stačí to pod tohle, doufám. No, kam to chceš, Amišo? Holka to prdla se, bude to těžké. Eh bah, si ça c'est pas de l'amour. Allez, il faut qu'on en finisse. Tak schválně, zkus to pustit. Attends. D'accord. Jo, je to vyrovnané, je to vyrovnané. Takže paráda. Teď mi pojď zatím stáhnout tady tu. Jo, jo. Mi to stáhni, jak to mám připravené. Díky, Roderiku. Šekuj, šekuj. Můžeš? Říkám, můžeš. Paráda. Paráda, paráda. A Mišo, řekni mi, to vylezeš hlavně. Jo, ty seš. Ty spolupracuješ. Oh. J'y suis presque. Allez. Ça fait trop longtemps qu'on est là. Já bych taky řekl. Le livre. J'arrive pas à y croire. Tu ferais mieux d'y croire et de revenir vite. Ils vont bientôt entrer. To si nemohl varovat. Je sais qui tu es. Amicia de Rune, nous avons observé ta famille pendant de nombreuses années, en attendant que la Macula se réveille dans le sang de ton frère. En un sens, je t'ai vu grandir. Non, on n'a aucune chance. Petite idiote, qu'est-ce que tu comptes faire? Avec ce livre. Sauver mon frère. Avec ton frère et ce livre, je peux sauver le monde, Amicia. Ça suffit. Viens vite, par là. Attrapez-les. Tu peux courir, Amicia, mais tu ne peux pas échapper à ton sang. Vous avez l'air de bien vous connaître. Il a détruit ma vie. Je sais ce que ça fait. Jo, pěkně, ale pěkně. Pěkně si zazrasil. No to tady není teda žádný lučík. Ale jako... Můžu říct, že je tady docela luxusní tma.
jako fakt není nic moc vidět. Já doufám, že alespoň na tom YouTube se něco ukáže, aby to nebyl zase až takový děs. Tak. Jo. Bych měl hezky, hezky tu knížku máš, baťušku, hezky je, Mišo. Krásný provizorní baťůžek. První středověký batoh. Jsem nevěděl, že ty, že Amisha de Rune vymyslela batoh. Dédon, on leur a fait de l'effet. Prudence, il n'est pas question que je perde ce livre. No to se píže nemůžeme. Tak jo. Zase steltovačka, že jo, tady totiž není nic jiného. Ojoj. On est coincé. Il est de dos. Je peux me le faire. T'es sûr? Ouais, ça me fait plaisir. C'est quand tu veux. Ty ho zvládneš sundat, tak ukáž. Jako já vím, že kováři byli. Tu fais ça souvent? Non. Mais j'y prends goût. No jako jo, kováři jsou silný, to jo, ale ty krása, jako dobře ho sundal. Chladnokrevně mu zlomil vás jako moc pěkně. On nejspíš vyrazil dech, to proto nezařval, no. Vždycky mi přijde takový zvláštní, že oni mají čistě štít a nemají zbraň. To přijde takový nedodělaný, jdi si pro něj. Jdi si pro něj. A drip. O, ale tyjo, to je tak hezký. Jak to jenom lupne a křupne a už nic není. Už je klid, kamínky hezké. Já bych jako bral nějaký papír nebo něco takového, tady je toho tolik. Nechceš jako pár kousků si vytrhnout náhodou? Mně se líbí, jak mi se tady vždycky zabydle, jak si tady náhradní zbroj, kdyby se náhodou chtěli převlíct. Nároček. Tady nic, co by jako se hodilo, protože máme plný inventářok. I když počkat, já vlastně už ani nepotřebuji výrobní stolek. A vezmeme si takhle provázky, si schválně dáme. Ça va me simplifier la vie. Jo. Ale poslední je vysoce kladní vláken a Amisha zvýší pružnost svého praku a sníží odpor vzduchu. Díky tomu bude střelba těžší. Ako jo, dokážu vymýšlet furt nový bejkárny. Provázek si vezmem. Je fajn, že už není aj potřeba výrobní stoleček. Tak, tyva, to je CQB akce, tyva, kam se hrabe Ghost Recon do prdele. Kam se hrabe Ghost Recon Future Soldier? Kde tam to přesně bylo takhle vždycky, jestli si ho označil a pak všichni ve stejný moment výstřel. Jo, to byl parádní kousek, ta hra mě fakt strašně bavila. A ty tohle to je lepší dokonce. Tady už je CQB taktiky. Ça mène dehors. De l'air. Ça sent. La cheminée. Ty už osetíš takhle daleko? No tak a ty mě vlastně žiješ. Merde. Un incendie. C'est nous qui avons. Le grand inquisiteur est encore à l'intérieur. J'en sais rien moi. Allez voir. Et donnez l'ordre d'évacuer. Tant mieux pour nous. Profitons de ce bazar. Putain de rat. Il manquait plus que ça. Les rats, le bouclier. Il est intouchable, Rodrigue. Attends. Quand ils m'ont amené au bastion pour m'interroger, j'ai vu leur alchimiste faire un truc qu'ils appellent extinguis. Ça étouffe les flammes. Je voulais essayer, mais... Ça vaut le coup d'essayer. To bude něco, co uhasí oheň, ne? Jaaaa, no jo. Il suffit de viser le feu.
tu vois. Surtout pour eux. No jo, když už musí, můžete oheň zapálit, tak už ho můžete i uhasit. To je pěkné na jednu stranu. Jo, on něco u sebe má, tady chlastem je k ničemu evidentně. Kůžiče. Ne, kůžiče, do prdele. Všichni nejsem schopný mluvit po česku, kůže. Teď tam do ručku, tak říkám na Amisha, hezky tam strčele ručku. Tous les livres vont brûler. C'est pas ta faute. On a ton livre. Oui. On doit sortir d'ici. Je dois retrouver Hugo. Je suis sûr que les gamins ont mis le feu pour se tirer en douce. Aj, aj, to si asi nevylučím. Jo, hele. Si popravdě, vůbec mi Ego nechybí, protože jak jsem jim musel furt držet za ručičku, tak to bylo hrozné, ale hele kamaráde, já myslím, že ty nemusíš nic, protože jo, tohle to nám stačí. Ale jako Amisha má hodně pěknou přesnost, co se hodů a tak týče. By si byla výborná, výborná baseballová hráčka, Amisho. To ti musím říct. Ale tady něco je. Látka, jo, dobrý, papyrus. Výborné, výborné. To se hodí. Amby, jaký něco mohla být, ale jako... no i když já si myslím, že to nebude hlavní cesta. Myslím, že tam určitě ne. Takhle. Oj, jo, to je alchemistický vůz. No jo, no tak co mi zbývá, musím si vytvořit tohle. To je parádní věc. To by se mělo vyrábět ve velkým a takhle by se ty krysy určitě vyhubily. Alchemistický vozík se hodí vždycky. Co, budeme schopni si něco vykraftit? O, nádobky možná tak. Brašna, klik na munici. Taky ty věci, co jako úplně moc nepotřebuju, no. Počkej, Odorys a Luminosa, to jsou který? No tohle je Odorys a Luminosa. Nevím, na co prodlužovat účinek Luminosy, ale dobré jako. Luminosa je vždycky taková jednorázovka. Ale co, tak to vezmeme a pytlík na munici vezmeme jako příští. Zde ti věci nevejváš, tak drahé. Další udělá co, že díky silnější nálepce připůsobené k použití v praku může nyní Amisha střílet Luminosu, aniž by hrozilo, že ji rozbije. To jsou takové věci, které jako... Pak ani nejsou asi ani moc třeba. Jo, to ten pytlík na tu munici by byl jako fakt asi lepší pořád. Si myslím jako tak nějak. Ale má to stejně na ty kamínky, ne? Pokud vím. Nebo asi se mi boostne všechno. Jako kapsy mám na plném, to se hodí. Víc, oj. No kamaráde. Ne, ne! Chceme to uhrát ještě? Musíme to uhrát, máme Deventers. Jo, dobré. Oni nejsou schopni to přelíst.
Nemůžete pojet loin alors. Jo, oni to nemůžou přelíst, no. Tady zbytečně takhle prodlužuju, hej. Nemáte zač, ľudia, nemáte zač. Ale ještě zvládnem. Mám se to zatím teda jakoby... Vyvědejka. Počkej, ne. On mu proběhne před ksichcem a tomu je to uprdele. Pojď ještě vyřeď toho druhýho, vyřeď ještě toho druhýho. Oh, na ty vole, na to prošlo takhle na laci, no. Nám to fakt prošlo takhle na laci, no. To ne. Ty vole, ne. Díva, ty některý hry, tyjo, ty mě fakt dostávají, ty fakt jakože jo. To by nemělo být nic dobrého, ne? No, něco jsme si vzali. Tady jenom kamení, jo. To je všechno, co jako potřebu. Hele, tamhle nějaký podchod? Ne. Jako máme přes půl hodiny, ale ještě... Ještě bych to rojel. Oui, si tu veux respirer, c'est maintenant. Ah, ça chauffe déjà. Quel enfer! On už tam dávno, já tím mu ukazuju všechno. Mám ho následovat, jo? Tak jo, dáme si ještě takhle nakonec takovouhle závěrečnou pěknou část, na to stihneme. Co nejrychlejš, tak pojď. A Michel, les! Ne, tyjo, tam musí být výheň jako svině. Dělej, pojď, a ty vole. A sakra. Rychle, šup. On se spálil na obličeji, to vypadá. To je celá katedrála hoří. Jo, ten nějaký moc trefný, ne, že nám hoří Notre Dame? Huh? Není to nějaký až moc zajímavý? A hele, jo, tak akorát. Akorát se nám to ukončuje. Krásně na 11. kapitole. Tak paráda, jsem rád, že ještě jsem tohleto zakončení dělal, bylo by trošku divné mít akorát u konce takovou malou část, tak jsme udělali. Jo, počkej, jsme udělali možná tak půlku kapitoly a minulý jsme udělali tak nějak jednu celou. To je pěkné, jako hýbeme se docela krásně, ale chtě nechtě, už se nám to hold prostě blíží ke konci. Days Gone si myslím, že nám vydrží možná tak do té 50. epizodky, protože prostě Hardy mu to trvá jako svině. A to dělal hodinovky. Attrape! Je te préviens, il sent un peu le brûlé. C'est qui lui? Roderick. Mais chut. Le sanguinis itinéra. Ça raconte quoi ce livre? C'est l'histoire d'un petit garçon qui va très vite guérir. Je suis mort de faim. Quelqu'un d'autre? Moi! Alors à table. On l'a bien mérité. Toi aussi, j'arrive. Tak je nadšenej z té knížky, tyjo. Dostal vánoční dárek s předstihem, tyjo, už bude hodnej až do konce. Už bude hodnej. Tyjo, ale naše zrzavá zlodějka by mě zajímalo, kde je.
Est-ce que ça va? Oui, ça va. C'est rien. Dis, cette porte, vous l'avez déjà ouverte? Elle est coincée. C'est le seul endroit du château où on n'est pas encore allé. Tu veux pas voir ce qu'il y a derrière? Eh ben, Hugo dort alors. Nechci co nimi, Hugo usnul. Aha, tak jo, tak to řeší všechno. No, jak je vidno, začne nám tu krásně sněžit. Et personne ne nous voit. Le monde a oublié ce château. Je to pěkný místo. Já vím, že jo, Amišo. Ale začíná nám tady krásně sněžit. Už nám chybí, aby nám sněžilo v Rage a máme prostě máme sněžné epizodky. No nic, já si myslím, že tohleto už je pro dnešek vše. Takže já vám děkuji za zhlédnutí. V případě, že se vám video líbilo, zanechte lajčisko, jen ho tam pořádně smešněte. A v případě, že nemáte, tak mi tam ještě hoďte odběr. A všechno bude OK. Já vám děkuji za zhlédnutí. Jak říkám, doufám, že se vám další část naší cesty ve hře Plague Tale s podtitulem Innocent líbila. Bohužel už se nám blíží ke konci, ale tím pádem pak budeme mít zase více prostoru na ostatní hry. Takže já vám děkuji a uvidíme se zase příště. Takže zdarec.